Jan Dřehounek se narodil v České Lípě, ale brzy se přestěhoval do Nymburka, který záhy přijal za své rodné město. Už jako malý kluk se rád toulal po Nymburce. Krom toho měl i normální klučičí zájmy, jako fotbal, a to se občas projevilo i ve škole. Přišel do školy a zjistil jsem, že nemám podepsaný domácí úkol. Tak jsem přechopil pera a napsal jsem si pod ten domácí úkol Dřehounkova. Byl jsem náramně pyšný, jak se mi to povedlo. No jenomže paní učitelka samozřejmě poznala, že jo. Tak mě vytáhla na stupínek a tam krákorala: neberte si příklad z podvodníka. No to v té dětské duši zanechalo obrovský šrám a já jsem přišel domů a v tom pohnutí mysli jsem napsal literární práci, která se jmenovala Je blbá, jak daleko vidí. Již od dětství má netradiční přezdívku, kterou získal díky bratrovi. Můj brácha dostal přezdívku Šlahounek. Jo, Šlahounek byl něco víc, já byl ventil a malý ventil ještě k tomu. O svém dětství napsal knihu. Na té knížce, na titulní straně, je křídou na zdi nápis Ventil je vůl. Ventil jsem byl já. Táta můj vystoupil z komunistické strany a tím pádem já jsem nemohl jít studovat. Po vyučení nastupuje jako elektrikář do díla. Jenomže pak se začal mít nějaký zdravotní problémy a ta práce v dílnách byla špinavá, velice špinavá, takže jsem stál před problémem, že si budu musel hledat jinou práci, a v té době mi nabídli z kulturního domu železničářů. A tak se z něj stal vedoucí oddělení kultury a dostává z úkolu dokončit stavbu nového kulturního domu. Na sále byly parkety, na kterých byla takováhle vrstva, tam pomývky a píny a tak dále. Jeviště byla jenom betonová díra, takže já jsem vymyslel, že to lešení postavíme do toho jeviště a na to lešení pověsíme oponu dozadu hadr. A měli jsme jeviště hotové. Tím, že sem přijeli samozřejmě delegace různý, protože to bylo odborářský zařízení, no a tam my jsme se museli tvářit jako, že to funguje, běží furt provoz, že jo, takže tam už jsme měli nahoře výstavu obrazů, v klubovnách jsme navršili nějaký věci na stoli. Během událostí sametové revoluce se angažuje ve veřejném dění. To byla sobota a mě v pátek odpoledne přivezli uhlí. A já jsem v sobotu ráno chtě nechtě za lopatu a šel jsem ukládat uhlí. Načež teda před barákem zastavilo auto, z auta vyšel Láďa Rozlivka to a Láďa vyběh a říkal: okamžitě se převlíkni, nech toho, a potřebujeme tě, abys moderoval setkání s Rudolfem Hrušinským pod Hradbami. Člověk nedělal holoviny.